Takže čáles lidi, já vás vítám u mého prvního let's play na hru Chase and Fidget. Chtěl bych si začít natáčet videa, doufám, že se vám moje videa budou líbit. Jestli se vám budou líbit, tak dejte like, koment, když tak i odběr. A kdyby se vám moje videa nelíbily, tak dejte dislike. Ale napište mi prosím do komentářů, co mám na mém videu zlepšit, aby se vám líbil. Tak, můžeme se do toho pustit, začneme na S9, kde mám level 228, idiot 4. To byla moje úplně první postava, kterou jsem hrál. Co jsem tady koupoval houby, když jsem byl menší level, touhu teda mám odjetou. Zkusíme si útok na Katheline, tu bychom měli dát a dali jsme. Jinak podzemko, to jsem teda zkoušel, to teďka nemůžu. Toto je postava na S6, kterou mi dal kamarád. Co dobrá postava, už jí mám asi měsíc. Je třeba tohle. Nemáme penízky. Máme arenku na 123 DMK 0123 z cechu Komando X. To dáme. Dobře. Mám skončil elixíry. Máme goldíky. Co nejlevnějšího. Ne, nemáme na to. Tohle bychom mohli dát možná do věže. Ano, dáme to do věže. To prodáme. Tak a jsme na S24. Tady jsem začal to. Teďka jsem byl dlouho dobu neaktivní. Dneska jsem si našel nový cech, do kterého mě přizval, pardon, já se to nepamatuju, Sikes.cz do Sofa rodina. Takže Sikesi.cz, moc ti děkuju, že jsi mě vzal do cechu, měl by si změnit zvíře. Jinak jsem tady největší level, jsem tady 70. Jsem tady asi hodinku, takže jsem tam moc goldu nedal. Ale darovat budu goldy, to já moc nejsem lakomej. Jinak zkusíme si podzemko, trošku se vylepšíme. Nevím, jestli tam mám, asi tam mám Variora. Dneska jsem právě ještě před let's playem zkusil jen tak for fun podzemko a ono padlo, takže jsem byl naštvaný. I když zase padlo, no. A zkusil bych zlovolnýho hruzokrálíka. A obratňák, no. Staty teda štěstíma, no tak toho nedáme. Ne, ty vogy. Pardon, když budu párkrát říct špatný slovo, ale je to moje první video, že jo. Tak, tady jsme na tý. Jo, ještě jsem zapomněl na S25, kde jsem byl topkář, mě možná můžete někdo znát. Byl jsem na pozici nejlepší 8 a bylo to jakože hodně dobrý, ale pak já nevím, já už teďka nemám moc peníze na to investovat do té hry. Jo, jsem 59, tady máte 8. pozice, mám nový cech, taky jsem si dneska mě pozvali, protože mě z mého cechu vyhodili. A tady byl útok, který jsme prohráli, dáme arenku. Taky nevím, jestli bude Epic Event teďka o víkendu, ale možná bude. Tak bych možná koupil nějakou SMS-ku, kde by mi to vyšlo, takže šetřím peníze. Tahle zbraň. No. Rozptyl má velký, ale zase to no. Malý staty a malý poškození. Tahle je lepší. Tuhle můžeme prodat. Klikneme si výdrž. A trošku obratnosti a to. Tak.
podzemko dáme na stínokrokodýl. No, ne. To je on taky tou hodetou. Takže já se s váma loučím, kdybyste mě teda chtěli, abych vydával videa častěji, tak mi napište do komentářů, dejte když tak like, odběr a dislike, ale napište mi teda do komentářů, jestli se vám video líbilo a čau!